není zánět jako zánět, anebo balavý koule a magorka. Začnu od začátku. Byl prosinec, 2 dny před štědrým dnem a já se vydal pracovně do rumunského Temešváru. Neděle odpoledne, dálnice průjezdný, dokonce i D1 se dala projet bez zdržení, což se mnohdy nestává, a všechno nahrávalo tomu, že druhý den jsem v pohodě doma. Jenže. Už den předtím mě trochu zlobil močák. Znáte to, takový ten pocit, že se vám chce strašně namalou, přitom z vás vyjdou stěží 3 kapky a ještě to pálí jako čert. Nedá se svítit, už jsem na slovensko-maďarské hranici a do Temešváru prostě dojet musím. Nutno říct, že jakékoliv vystoupení z auta pro mě znamenalo držet se zuby nechty, abych se nepomočil, protože venkovní chlad prostě řekl mému tělo, že teď to půjde nejlíp. Několikrát jsem tancoval u tankování nebo nákupu dálničních známek proto, abych zahnal potřebu, která musela ještě chvíli vydržet. Konečně se vracím z Rumunska, bolest močáku nikterak nepolevila, naopak jsem si všiml, že pár posledních kapek nemá zrovna lichotivou barvu. Nic na plat, domů potřebuju, přijede přece Ježíšek. Ještě, že mám doma zdravotní sestru. Hned po návratu mi nasadila jakousi léčbu, která do několika hodin zabrala, a tak pro mě návštěva toalety už nebyla procházkou strašidelným domem. Po novém roce na mě opět vyšlo Rumunsko. A zase Temešvár. No, problémy už žádný nemám, říkal jsem si, tak proč by ne. V pátek jsem to šéfovi odkejval a v neděli kolem oběda jsem měl vyrazit. V sobotu jsem zřejmě se ženou koukal dlouho na nějaký film, protože jsem se zbudil až kolem 10. dopoledne, a to pro mě znamenalo ranní hygienu, kafe a pomalu vyrazit. Ovšem nic není tak jednoduchý, jak se zdá. Cítil jsem na sobě zvýšenou teplotu a tak jsem popadl teploměr a měřil. 38,6 hlásil na mě svým nepříjemným pisklavým pípáním, že je teplota opravdu vysoká. Nikam nejezdi, zavolej šéfovi a zůstaneš doma, snažila se vše vyřešit žena. To ale přece nejde, nemůžu hodinu před odjezdem volat šéfovi, ať si najde náhradu. Pochybuju, že by ji našel, to za prvý. A pak bych měl peklo, to za druhý. Nedá se svítit, balík paralenu, brufen a jedu. To byl teda nápad, to vám povím. Celou cestu mě bolely klouby a hlavně hlava. Paralen působil tak dobře jako tiktak, takže vůbec. A naopak mi připadalo, že po každý pilulce paralenu se mi teplota spíš zvýšila. Konečně jsem dorazil na poslední maďarský odpočívadlo, kde jsem se rozhodl pár hodin vyspat. Zatopil jsem v autě nezávislým topením, vybalil polštář a deku a odebral se do říše snů. V této říši jsem vydržel asi 2 hodiny, pak mě zbudilo nutkání na zvracení. Otevřel jsem dveře od auta, naštěstí dost na to, abych si nenablil do přihrádky ve spod dveří a už to bylo. Silou vůle jsem se dokodrcal do Temešváru, vyložil náklad a vydal se na cestu zpět. To už jsem byl značně podrážděný, protože mít asi 18 hodin v kuse teplotu nad 38 pro mě není úplně dobrý. Mozek se mi vařil a hlava byla doslova jako střep. Někde u Budapešti jsem se rozhodl informovat šéfa, že druhý den opravdu nikam jet nemohu, protože mi není dobře. Naštěstí je to taky jen člověk a neměl s tím problém. Doma jsem zůstal nakonec 2 dny. Ve čtvrtek jsem si střihl jen krátký Německo a v pátek opět zalehl s teplotou. O víkendu se mi udělalo líp. Léky, čajíčky s citronem, medem a hlavně klid v posteli ze mě udělali opět člověka, a tak jsem se i těšil na pondělí, až zase někam vyjedu. A vše bylo až do čtvrtka v pořádku. Ve čtvrtek na večer jsem se vracel domů se zvláštní bolestí v rozkroku. Sotva jsem vystupoval z auta, sotva jsem chodil a zase jsem cítil, že mám teplotu. A tak jsem sáhl po známém měřícím přístroji, který hlásal opět více než 38 stupňů. Paralen, čaj a hurá do postele. V té jsem v klidu spal až do rána do 2:30, kdy už bolest mezi nohama nebyla k vydržení. Jak ji jenom popsat? Nešlo totiž o bolest podobnou třeba tomu, když mi chlapi dostaneme míčem do citlivých partií, to ne. Bylo to spíš něco jako když mě někdo drží za varlé a mačká ho a tahá ho dolů, navíc teda začalo otejkat. Nedá se nic dělat, SMSka šéfovi, že mám opět teploty a navíc otejkám na místech, kde bych otejkat neměl, s tím, že ráno hned letím k praktické, abych věděl, co se mi děje. Po probuzení jsem dlouho hledal nějakou skleničku, abych sebou k lékaři vzal svědomitě i ranní moč a odnesl to Křeček. Teda ne přímo on, ale jeho sklenička od přesní dávky plná jeho žrádla. Žrádlo šlo do koše a sklenice posloužila jako nádržka. U doktorky jsem byl zjevně v nějakou dobrou hodinu, protože jsem byl asi druhý na řadě, a tak jsem nečekal příliš dlouho. Horší bylo, že už bolest byla tak velká, že posadit se pro mě byl nepředstavitelný úkon. V duchu jsem přemítal, co asi tak doktorce řeknu. Že mám velkou kouli, že mám krev v moči, nebo že mám teploty. Najednou stojím před ní a vím, že bych jí asi měl říct všechno, jinak mi asi těžko pomůže.
Co vás trápí? Otáže se univerzální medicínskou otázkou. No, paní doktorko, mám vysoký teploty, krev v moči a navíc mi nějak jako oteklo levý varle a hrozně to bolí. Vyhrkl jsem. Bože můj, varle, to je opravdu slovo. Říct ho nahlas jen tak sám pro sebe je divný, natož to vyslovit před doktorkou a zdravotní sestrou. Lehněte si na lůžko, pokračovala lékařka. No, to se jí řekne, říkal jsem si v duchu. A pomalu, ale opravdu pomalu jsem si sedal na kraj lehátka, abych se pak mohl svalit do polohy ležícího střelce. Ovšem na zádech. Kalhoty dolů, teda upřímně řečeno spíš tepláky, protože představa, že bych si oblíkl například džíny, ve mně vyvolávala záchvaty paniky, pokrčit nohy a ještě dát od sebe. Doktorce stačil jemný prohmat jednoho z mých zlatých vajec a bylo jasný, že je něco špatně. Hned tedy volala na urologickou ambulanci, aby mě vzali s mými potížemi. Problém v tom nebyl. Problém byl v tom, že ambulance byla plná lidí a já opravdu neměl přednost. Po asi 10. pacientovi konečně pozvali do ordinace mě. Asi se sednou nechcete, co? Zeptal se chápavý doktor, což jsem zavrtěním hlavy odsouhlasil. Po té hodině, co jsem prostál v čekárně urologa, mi bylo opravdu zle. Od žaludku. A to jen a jen tou bolestí, která se mi chvíli co chvíli připomínala bodnutím ve varleti nebo v podřišku. Sotva jsem stál, horečka vstoupala výš a výš, jako parta horolezců na nějakou vysokou horu. Opět jsem zalehl na lehátko a opět jsem měl cizí ruce u svého bolavého nádobíčka. Je ovšem vidět, že chlap chlapa chápe. A tak doktor nepoužil ani kladivo, ani silný stisk svých obrovských tlap, aby zjistil, že mě to opravdu bolí a cože to mám za moribundus. Očividně velice zkušený urolog. Každopádně volal na lůžkové oddělení a nechal pro mě poslat křeslo s tím, že to vezmeme přes sono a rovnou na pokoj, kde si chvíli položím. Sakra, tak tohle jsem nečekal. Myslel jsem, že dostanu nějaký antibiotika a klid na lůžku doma, ale ne v nemocnici. Nebudu se ovšem dohadovat s lékařem, navíc ve chvíli pro mě totální nouze, a tak jsem už seděl na vozíčku a čekal na ultrazvuk. Chtělo by se říct, že jsem se nakonec dočkal, ale doktorka měla štěstí, že jsem jí u toho nepokousal. Lehnout si, slíknout tepláky ke kotníkům, nadzvednout varlata a dát nohy k sobě tak, abych se je nadzvedával. Už to samotný bylo bolestivý. Opravdu dost. Co teprve, když po nich začala rejdit tou debilitou, co přenáší obraz do monitoru. Slzy vyhrkly samovolně, co vám budu povídat. Dvouminutovému utrpení byl konec a konečně jsem ležel v posteli. Hned naběhlo několik sester, aby mi přinesli čaj, léky, napíchli infuzi a tak podobně. Ještěže mám tu svou zdravotní sestru, která shodou okolností pracuje ve stejné nemocnici, i když na jiném oddělení. A štěstí to bylo i v tom, že mohla hned přijet a přivést mi pyžamo, spodní prádlo, ponožky, kartáček na zuby a všechno potřebný, aniž by se zjišťovalo, kdy jsou na oddělení povoleny návštěvy. Prostě mi to přivezla. Asi po hodině přišel lékař, který už ve dveřích natahoval rukavice a řítil se ke mně. A opět jsme u toho. Chlap chlapa v tomhle jistě chápe, protože mě netrápil a jen zkonstatoval, že teď budu mít antibiotika a léky tlumící bolest rovnou do žíly. A nezbyde nám nic jiného, než čekat. Bylo 11 dopoledne a za 2 hodiny v nemocnici drželi můj vercajk v ruce 4 lidi. Komu se to poštěstí, co? Ano, teď už se tomu usmívám, ale v tu chvíli mi bylo už úplně jedno, kdo se podívá, kdo si šáhne, hlavně aby mi bylo líp. První den a noc byla dobrá. Bolesti sice ano, ale člověk si zřejmě zvykne a už to tolik nevnímá. Upřesním to ovšem tak, že v pohodě to bylo všechno do chvíle, než jsem se postavil a šel například na toaletu. Okamžitě, když jsem stál na 2 zadních, mě bolest nedovolila jít rychleji než zraněnému šnekovi, který se plazí do kopce po šotolině v absolutním suchu a ještě za sebou táhne mrtvou veverku. Ta bolest způsobovala zvedání žaludku v takové míře, že jsem začal přemýšlet o dávivém reflexu více než dosud. Byla tady sobota. Ráno naběhlo asi 6 lékařů a sestra, aby provedli zřejmě ranní vizitu. A tady jsem si ji poprvé všiml. Paní doktorka, pěkná ženská by se dalo říct, něco kolem 30, vkusné brýle, v ten den usměvavá. Nemám se čeho bát, říkal jsem si v duchu. Teda až do chvíle, kdy vzala do ruky to bolavé varle, které teď velikostí už připomínalo mandarinku. Ta ženská určitě ulítává na filmech typu 600 odstínů modrofialové nebo nevím, 50 způsobů, jak bolavé koule udělat ještě bolavější. Jakmile se mě dotkla, dostala okamžitě přezdívku.
nebo vlastně dokonce dvě, masochistka a magorka. Všichni čtyři páteční osahávači se nevyrovnali tomu, co dělala magorka teď. V jednu chvíli to opravdu vypadalo, že si myslí, že jde o mandarinku a chystá se jí voloupat. Desetivteřinové utrpení bylo za mnou, na řadě snídaně, spánek a oběd. Mezitím mě navštívila žena, která mi opět donesla něco na zub a pití a aspoň chvíli se mnou pobyla a vyslechla o mém raním mučení ze strany oné doktorky. Odpoledne už zase bylo ouvej. Válel jsem se v posteli jak ten svinský hnát, bolesti nebraly konce, teplota byla cítit určitě do vedlejšího pokoje, kde vypínali topení, aby jim nebylo tak horko. 38,9, to fakt není dobrý. Ještě než ale donesli sestry kapačky na sražení teploty a bolestí, stačilo jsem snídani i oběd vyzvracet. Ta bolest, ta ukrutná bolest opravdu dokázala zvedat žaludek. Asi mě nikdy nic tak nebolelo. A to vězte, že jsem dvakrát měl i malárii, ale s tou se to nedá srovnávat. Po další hodině už zase bylo dobře. Ani nevím, kdy jsem usnul, každopádně mě ráno opět budil pohled nejstrašnější. Magorka ve dveřích a natahuje si rukavice. Při jejich prohmatávacích chvatech jsem ze spoda postele vyjel až nahoru v bolestech se slzami v očích. A co ona na to? Asi je to furt bolestivý. Asi? Asi? To jste řekla hodně mírně, nadával jsem v duchu. Konečně je pryč, dnešní snídaně jsem se ani nedotkl, protože pět krajíců vánočky, nic víc, žádný třeba kakao, žádný máslo, žádný med nebo marmeláda, nic. Pět suchých krajíců vánočky. No nejsem husa, abych si to do sebe rval, a tak moji snídaní odnesli přesně v takovém stavu, v jakým jí přinesli. Mezi prvním jídlem dne a tím druhým jsem zase něco prospal. Něco prokoukal na televizi a něco protrpěl v bolestech. Po obědě se vlastně vše jen opakovalo. Spát, dívat se na televizi, bolesti. Večeře a poté zase pocity teploty. A že teda vysoká byla, 39,1 a sestry volali lékaři, co se mnou. Mohl jsem se těšit na kapačku, co mi srazí teplotu, jak jsem chtěl, ale nejdřív jsem ji nedostal. První odběr kýble krve, mezi tím za mnou přišla moje osobní zdravotní sestra, která zrovna končila v práci a tak také běhala kolem mě. Nikdy bych nevěřil, že mi nebude vadit zvracet před svou ženou. A víte co? Když je ouvej, je vám to úplně jedno. Ještě jsem si nechal donést takzvaný blicí pytlík, protože představa, že bych měl dojít na záchod, ve mně vyvolávala další záchvaty paniky. Zvracení, téměř blouznění, teplota stále vyšší a další odběr kýble krve. Po něm konečně začalo kapat cosi na sražení teploty. Asi v 9 večer se loučím se svou skoroženou a jsem rád, že můžu jít spát. Totálně vyčerpaný. Pondělní ráno, ve dveřích sněm lékařů a magorka natahujíc si rukavice. Ranní mučení proběhlo tak jako vždycky a po 10 vteřinách nesmyslného mačkání a kroucení bolavý koule konečně vypadla k jinému pacientovi. Mě po snídaní čekal další ultrazvuk. Psychicky jsem se připravoval na nejhorší, znáte to. Čekej nejlepší, buď připraven na nejhorší. Po 20 minutách před vyšetřovnou se rozlétnou dveře. A vy jste kdo? Ptá se očividně dobře naladěná sestra. No já jsem Blažek, posílej mě z urologie. Tiše šepnu, abych jí nenasral ještě víc. A žádanku máte? Odzbrojila mě svým štěkavým hlasem. No tu nemám, tak já si pro ní teda dojdu, no. Odvětil jsem a plazivým krokem se vydal zpět na oddělení, kde už několik dní ležím. Sotva jsem se dovlekl sem, teď zase zpátky, pak zase sem, mučení ultrazvukem, zase zpátky, to jsem zvědavej, kde to se mnou sekne. Mrmlal jsem si pod fousy. Konečně na mě přišla řada a já se svlékám na lehátku paní doktorky, která bude další ze zástupu lidí, co mě ošahávají. Jaké milé překvapení, že jsem ani jednou nepocítil bolest. Taky jsem paní doktorku rád pochválil, že to bylo bezbolestný a už jsem se vracel zpátky do své prozatímní postele. Od pondělí se bolest začala dost zlepšovat. Nesmím zapomenout na to, že jsem tedy poctivě ledoval postiženou oblast. Až se divím, že se mi varlata při dotyku magorky neroztříštila na milion kousků jako kus ledu. Úterý ráno, dveře se rozletí a opět několik doktorů s magorkou. Připomínají mi Mikuláše s čerty a andělem, akorát čerty je jenom jeden. Teda spíše jedna.
Ovšem dnes jsem na dílku opravdu dostal. Konečně na mě nešahá ona, ale jeden z doktorů. Stačily mu dva dotyky a šel od válu. Díky, znělo mi hlavou a tentokrát se snad slza zaleskla štěstím, nikoli v bolestí. Bolestivému osahávání byl očividně konec, protože ani v úterý, ani ve středu už se mě doktorka nedotkla, za což jsem opravdu velice vděčný. Ve čtvrtek ráno mi před snídaní vystavili, že dostanu antibiotika domů a pustí mě. A pak už to šlo ráz na ráz. V 8 ráno jsem měl propouštěcí zprávu a balil si věci. Doma je doma, co si budem. Sice ještě není po třech dnech všechno ideální, ale je cítit zlepšení a to je hlavní. Pánové, apeluji na vás, pokud vás bolí varlata bez zjevné příčiny, jděte k lékaři. Raději vydržet několik bolestivých dotyků magorů a magorek, než si zahrávat. V nemocnici dobře vědí, co vám pomůže. Stejně tak pokud objevíte krev v moči, ono prakticky krev kdekoliv, krev nikdy nevěstí nic dobrýho. Teda pokud nemluvíme o ženské menstruaci, ale to už je zase jiná pohádka. S přáním, aby se vám všem vyhnul zánět nad varlete a varlete, se loučím.